co? Já už nahrávám. Takže čau lidi, tady vás vítá Vojta, to jste nečekali, co? A je tady se mnou Spoky TV a jeden, který vůbec neznám, no to je jedno. Můj kameraman. Takže u hry Shakes and Fidget jsme na S16, já už teda jsem na tom světě asi 2 roky, že? Že? 2 roky to asi hrajem. Jo. 30 let. 30 let, no. Jsem teda 16, level 251 v cechu Kryďasové. Jdi na to Half-Life. A Ty vole, tak to Lepik, no, to není zvláštní, to není zvláštního. Jdi na to Half-Life. A my jdeme do arény, nevím teda, jestli, já jsem tady teďka na tom dlouho nebyl. Ale, no, nebyl jsem tady na tom dlouho, tudíž jsem úplně krásně klesl na pozici 327 z pozice 246. Ale zkusíme někoho jen tak ze srandy zaútočit. Útočíme. Jo, útočíme. Toho nedá. Hej, dal jsem ho, takže ukáže, kde je hlas. Jdeme se do albumu. Vrhneme se do zbrojírny. Tady nemá, tady máme úplný hovno. Do čarouchodu. Tady máme. Taky hovno, když to není za goldy, tak mě to prostě nezajímá. Jo, bla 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 bla. No tady taky nic vždycky, to mě nezajímá. Ty tady teďka pahlíš co, Spoky? Far Cry, takže on tady hraje Far Cry a já tady hraju Shakea, to je dobrý. Mrkneme se do pošty, tady mě zaútočil nějaký Ubrus, to je cool teda jméno. Tyjo, to je styl. Takže jak jsem říkal, Kryďasové, tady je teda Spoky, vidíte ho? Jo, vidíme. Jo, vidíme ho, takže ho vidíme. Jo, takže tady má nějaký fousy, nebo co to je, no, to je úplně jedno, co tady má. Takže, vrtneme se do podzemka, jsme v 13. patře, máme tady klacka Van Helsinga, vůbec ho teda nedávám, ale zkusím na něj zaútočit, podíváme se na to. To určitě nedáme. Ty vole, těsně, to si děláš srandu. No nic. Tak tam jde ještě jedno. Ne, no tak jo. Dáme tam houbičky. Jo, dám tam houbičky. Ať tam lítá. Uklidni se, tady zkusíme skoro... Klidnisu, vole. Klidnisu. Tady zkusíme ještě jedno, ale mám 93 houbiček, no to je málo, no to je v podprdě. Hej, to je moje láska, vole. Ne, tak toho nedáme určitě. Hej, ty, skoro jsme ho dali. Tak znova. Nebo ne. Zkusíme věž, tady jsme v 54. poschodí. Všichni ostatní jsou teda taky skoro full epic, možná kromě Kunigundy. Ty chcípni. Teď jsem si tady mám něco rozflákal, no a zkusíme císařovi nové šaty. Já nevím, jak jsem to dělal. Toho mohli bychom ho dát, ale vzhledem k tomu, že už tady mám pěkně dlouho a už mě taky štve. Takže, No tak zkus dát 2. takže pokračujeme, měl se tady jen malý vyrušení, ale jsme zase zpátky. Tady bude, tady se tak, Spoky se tady trošku uklidní. Jasně. Ano, trošku uklidněme, studujeme tu hru. No a my jsme skončili u císařových nových šatů. Nedali jsme ho už taky sere, no ale co to. Máme tady poslední houbičku do 90, takže já zkusím ještě jenom toho klacka. No tak to jsme začali pěkně špatně, no jasně. A už na to kašlu, utrácení houbiček mě nebaví. No v cechu bla bla bla. Tady jsme demonským portálu, mohli bychom ho možná zítra dát, ale to asi ne. Takže se mrkneme. Jo, mohli bychom, no to nic. Tady máme Auru 975, takže padne mi z toho už určitě epic, protože mám Auru 25 a výš. To je přece jasný, od 18 padají vždycky epiky, takže zítra budu splachovat, to natočím zvlášť. Jako možná taky budu, no možná ještě natočím jedno video takový. No ale tohle by tady odsud mohlo být asi tak. Ty máš jenom 9 HP. Pro dnešek všechno. 9. Vojta, já se s vámi loučím, Spoky. Čau. Tady taky. Kameraman, vole. A kameraman. A tady. Takový Ostatní se loučí taky. Takže